Ahojte lidi, jsme tady. Máme já jsem Vítex. A tady je udělej mi Ali. místo. A máme tu unboxing. Fallout 4 Pip-Boy Edition. Pardon, pokud to vidíte špatně. Takže, to můžeme hodit někam. Máme tady jen tohle. A máme Nuka-Colu. Prosím tě, upravíš ten foťák trošku? Tak jo. Ať to jde trošku vidět. Jako do boku, myslím. Tak? No, počkat, my se tam podíváme, je to dobré? Jo. Není to zaostřené tak, že by tam svítilo slunko. Ne, jde to vidět. Opravdu? Jde ten Pip-Boy vidět. Dobrá. Pardon, že mi to takhle, protože já se docela bojím, protože je to první video na tomhle foťáku. Takže, video dnešního videa vítá vás Fallout Studio, já jsem Vítex, ale ještě s někým tady točím na tento kanál. No, ale z Arin 77 a já Vítex tady točíme. Takže dneska tu bude Fallout 4 Pip-Boy Edition Unboxing. Prosím tě, zavři Valdory. Zavři Valdory, hned vedle tebe, ty Já inteligentní. vím, ale to musím posunout. Posuň to nám. Posuň ten bicycle. To je fakt, no tak už to zavřím. Takže jo. Dneska. Já to hrozně tady. Tak pojď to tady uvítat, já to zavřu. A dneska tu máme Fallout Pip-Boy Edition 4, no. A můžu to otevřít? No, můžeš to otevřít. Jo, a ještě neotvírej to. Je to od Vaultek, to jste určitě poznali, je taková Vaultek kvalita. Je to od Bethesdy, to jste asi taky poznali. Jo, určitě. Klasická hra, no, Fallout. Tak můžeš to otevřít a podívej se a nedívej se na to. A Vidíte to první, protože my to, já už, jako kdybychom dělali překvapené, my už jsme to viděli, jo. Tak bychom dělali překvapené. Jo, čekejte na mě. A doufám, že se vám to líbí, můžeme se podívat. Právě tam jdu já. A tady vidíte Takže, Fallout, to je na Steam, to je na Steam. je to na Steam, takže ukážeme. Vyndáme tady Steelbook. Steelbook je trošku. Já už mám jinak všechno vyndané, ale to je zbytek, protože tam všechno vyndané, protože bych to měl tam mít. Jinak vy určitě víte, jak to vypadá. Když tak to ukážeme bez střihu nebo tak. Tak to. A zezadu? Ne, nekecej mi do toho. A zezadu půjde vidět taky něco. Nekecej mi do toho. To Fallout 4. Je to krásně vytužilé, je to krásně manatelné. Vzadu je to znova, akorát jiný. To je model A, tohle je model B. Je tam jenom trošku škrabance, tak. Tak jak můžete vidět, CDčka všechno už mám. V počítači jsem level 50 něco. Tak, nemám stolní počítač. Nejc, prank jsem, teďkom někdy jsem to začal, nejsem 50. Jo, krásně taky to steelbooček. Takže jo. Krásně to ještě projdem. Já pardon, kdyby tu byl bordel, jo, protože my to teprve zařizujeme tady. Bude takové malé studio. Tady budeme točit občas nějaké video venku. Unboxingy hlavně se tu budou točit. Budu tu mít hlavně svoje Fallout, no ne Fallout edice, ještě mini budu mít, kde jsou všechny hry Falloutu. Takže Steelbook bychom mohli odložit. Jo, tak. Já musím otevřít vault, protože mě nedošlo, takže zatím vyndej další věc. No, a jak jste byli překvapení, je tam Pip-Boy. Takže nechám to teďkom být a teďkom to přesajím já, jo. Takže Pip-Boy krásně. Vyndáme ho i se stojánkem, nebo kašlem to se stojánkem, ne. Samozřejmě já už jsem ten Pip-Boy všechno prohlížel a takové to. Takže takto. Pip-Boy. Takto. Normálně otvírací. Sakra! Jsi v pohodě? Krucifix, mě se tam prst přískřipl. No se občas stává, když máte plastové věci, jsou těžké, tak se vám tam
Přiskřípne na prst. No, Příště musíme být trošku opatrnější. no opravdu. No mě teď došlo, že bychom měli u toho nápisu Pip-Boy to ukazovat. No takže takto. Můj odřený prst. To je díra, jako to BTSD ubírám vod. Že oni tu udělali obří díru a to se jako trhá. Jo? Ale jinak, tady takhle otevřeme. Máme tu všechno. Jo? Tak. To vyndáme. Teď tam nebudeme dávat telefon. Nebo můžeme, nevím, tady svítí dioda, všechno je hýbatelné. I tady vzadu, všechno. Opravdu všechno i tohle. Tak, všechno je opravdu hýbatelné. Jo. Takže a my se uvidíme, až to budu mít. Jo, už točíme, dobré. Víte, já jsem se bál první video s touhletou kamerou. Aj, pardon, takže budeme muset telefon znovu zapnout. Já mám iPhone, víte, proto mi to tak vypíná. Za 5,8. Mám klidně heslo, jo. 258 654. Fakt? Takový křížek. Jo, mám. Ty jsi to fakt vyzradil? Jo, co? Takže takto. Pip-Boy kout už se nám zapíná. Já si to nastavím teda. Nebudeme moc pauzovat, bo já se opravdu bojím. Takto. No, tak. Já bych to měl spíš na druhou stranu, abyste to vy viděli. No, takže zase bude obtížné zase pro ně to nasadit, protože ten Pip-Boy se moc dobře nedovírá. Wow, je super to je. Teď se to nevypne. Ten telefon? Tak jo, to mám strach, no. Takže jo, tak to máme Pip-Boy. Teďkom jsem ho nasadil tak rychle, takže my si dáme hardware. Next, a teď si to nastavíme. Když se to nastavuje takhle, save a continue, demo mod, teďkom nejsem totiž připojený. Demo mod, secures a je to tam. Takto. Ježiš, pardon, myslím. Ruka. Teďkom vám dáme krásné proběhy Pip-Boyem. A bude ticho. Jo, to se vám toto video líbilo. Uvidíme se u dalšího videa. A čus. Čau. Teda my jsme z budoucnosti a čau. loučíme se taky. Čau.